hvězda Romančastera. Romančastera může být skutečným vzorem ostatním jezdcům a ostatním týmům. Jak se ta práce jezdce a týmu dělá opravdu naplno a bez kompromisu. Nicméně nechme být chvalospěv Chastorovům a Romanovi a pojďme se podívat, co nás čeká. Super Touring Cars na 2 litry, turbaný a foukaný auta. Karel Václavík, jeho Čech. Na pole position Karl Schadenhofer, VW Golf. A Ondřej Šek, Fabia TDI. A jak to bude v první otáčce? Hezky se odlepil Karel Václavík a drží si pole position. Velmi pěkný start toho jeho Čecha. Za ním Karl Schadenhofer na místě druhém, raději než souboj s Karlem. Karl volí Joker a tím si Karel Václavík dopřál trošku klidu, aby mohl jet rychle. Na druhé místě Ondřej Šek se bude snažit určitě dotáhnout a Karel Václavík a tyto dva tady spolu soupeří již několik sezon. Ještě chybí z minula Jiří Kazil, který byl velkým sokem před lety. Jiří Kazil, ten se ale nyní účastní pouze závodu Rally Cross Cupu a v mistrovství republiky už jej nevídáme. Já jsem osobně navštívil včera depo Karla Václavíka nebo městní podílka v zátelství a Karel Václavík měl poměrně pernou noc, měl poměrně velké technické problémy s převodovkou. Říkal, že to vypadá, že půjde bez čtvrté rychlostního stupně a on tak nastoupil do dnešního dne a s tím deficitem tím, že nemůže že Karel si dneska nějaký dobrý výsledek odveze. Že Karel Václavík, když se první bez džoukru, Karl Schadenhofer a Ondřej Šek. Teď se uvidí, jak promluví džoukru do finální výsledku této rozlíčky. Tak teď tady to Karel Václavík by tam zpomalil na to letišti a i ten výjezd na hru, jako důležitější, vypadá to na nějaký technický problém, to je veliká škoda. Karel Václavík už čtyřky zpomaluje. To je obrovská škoda Karla Václavíka. Takže ano, je tam chyba, něco se stalo s tím modrým golfem. A my jsme v posledním kůle, kdy se nepletu, Karel už vlastní do džungu. A je se tak právě teď. A Karl Schadenhofer se tedy s Ondřejem Šekem můžou do poslední kola v plné rychlosti. Bohužel Karel Václavík ztratil potenciál svým silám, z které poskytují. Mně to spíš přijde, jestli jsi mluvil o problémech s převodovkou, že se Karel Václavík zasekl na jednom z rychlostních převodů. Neslyšel jsem, že by řadil, takže možná jsem to přeslechl, ale přijde mi na spíš na zásek na určitém rychlostním stupni. Možná máš pravdu, to se zřejmě dovíme. Možná máš pravdu určitě, skutečně teď Karel Václavík projel kolem našeho stanoviště a